Já se vám představím, moje jméno je Radim Modlitba, pracuji jako produktový a projektový manažer ve společnosti Vavin a mým oborem starostí je polyetylénový sortiment, to znamená tlakové záležitosti týkající se polyetylénového potrubí, vodovody, plynovody i tlakové kanalizace a s tím samozřejmě kompletní sortiment tvarovek, spojování potrubí a bezvýkopové technologie. Já na úplný začátek ještě si dovolím vás upozornit, že pokud budete mít jakékoliv dotazy, prosím, pište mi je do chatu během tohoto webináře a na závěr se pokusím tyto dotazy zodpovědět. Tak, já jsem dnešní Vavin webinář zaměřil na spojování PE potrubí, které se provádí svařováním a nebude to jenom přímo zaměření na svařování elektrotvarovkou, ale probereme si ty dvě nejpoužívanější metody, to znamená jak pomocí elektrotvarovek, tak i svařování na tupo. Tady je už standardní přehled sortimentu polyetylenového potrubí a tvarovek, to znamená výrobce Vavin dnes dodává na trh potrubí PE100RC ve dvou provedeních. V tom prvním sloupci zleva vidíte potrubí třívrstvé s označením Vavin TS. Je to RC potrubí, které je testované řádně dle zkoušek uvedených v technickém předpisu PAS 1075. V prostředním sloupci je zase potrubí PE100RC dvouvrstvé s obchodním názvem SafeTech RC. Zelená barva je určená pro tlakové kanalizace, modrá barva jsou vodovody a oranžovo-žlutá potom určené potrubí pro plynovody. V tom pravém sloupci je už standardní PE100 potrubí, které je dnes, dá se říct, de facto za Zenitem, a používá se velmi zřídka. Kompletní sortiment tvarovek, ať už určených pro elektrosvařování nebo na tupo, máme také k dispozici jako jeden z mála výrobců v celé produktové řadě. A v té spodní části tam potom můžete vidět technologii Compact Pipe, která se používá pro sanaci jednotlivých vodovodů nebo kanalizací či plynovodů. Jedná se o bezvýkopovou metodu a i tato technologie se po správné instalaci potom spojuje v montážních jamách svařováním pomocí elektrotvarovek. Tak, tady na tomto slajdu máme krátké představení tvarovek. V roce 99 došlo ke spojení výrobců George Fisher a Vavin a vznikl vlastně jeden výrobce s označením George Fisher Vavin AG. Výrobní závod se nachází ve Švýcarsku v Schaffhausenu, kde na jedné výrobní lince stejným způsobem se vyrábějí tvarovky, které jsou potom logovány buď to značkou GF, jako George Fisher, nebo pouze Vavin. To bylo takové přání obou výrobců, aby vlastně ten finální výrobek k těm jejich klientům chodil s tímhletím logem, s tímhletím označením. Ale říkám, jedná se skutečně o výrobky, o tvarovky, které jsou vyrobeny na jedné výrobní lince v jednom místě se stejnou technologií i granulátu a se vším, co k tomu souvisí. Takže to je úplně na úvod. Určitě jste se s tím setkali, s tvarovkami George Fisher nebo Vavin. I v dalších prezentacích tady ode mě na dalších slajdech si můžete všimnout, že skutečně ty tvarovky, které používáme potom my, tak jsou také logovány GF nebo Vavin. Tak, tady už se dostáváme k sortimentu těch elektrotvarovek. Tvarovky na tupo se vyrábějí v dlouhém provedení.
To znamená, že je lze kombinovat ve spojení s vždy s elektrotvarovkou. V nejčastějších případech jsou to elektrospojky. Tvarovky jsou vyráběny v kompletní jedné univerzální barvě, a to je černá, a jsou určeny pro veškeré média, to znamená jak tlakovou kanalizaci, vodovody i plynovody. Výrobní řada těch tvarovek je od D20 až do D800. Samozřejmě záleží u každého sortimentu a u každé tvarovky. Může to být i odlišné. Například elektrospojky my vyrábíme od dimenze D32 až do dimenze 1200-1400 mm. Co se týká elektrotvarovek, a je potřeba tady tohle zdůraznit a vyzdvihnout, tak je samozřejmě odporový drát, který je v našem případě skrytý a samozřejmě dává potom tu jistotu toho bezpečnějšího svařování a jednoduššího očištění, odmaštění té tvarovky v případě znečištění přímo před tím samotným svařováním. Rozměrové řady jsou SDR 11 a SDR 17 a média určené pro svařování jsem, pro použití jsem již definoval. Tak, tady je přehled kompletního sortimentu, to znamená v horní řadě jsou to ty elektrospojky, v prostřední řadě vidíte elektrotékusy, elektroredukce, elektrozáslepku a dole potom různé přechody z plastu, z polyetylénu na závitové přechody v provedení pozink. Ať už to určené pro svařování na tupo nebo elektro. Další sortiment, tady se už dostáváme do sedlových tvarovek, kterými se potom používají nebo dělají, realizují nejčastěji odbočky, různé přípojky. Ve spodní řadě potom jsou k dispozici i kulové kohouty, včetně zemních teleskopických nebo pevných souprav. Toto už jsou tvarovky určené, které vidíte pro svařování na tupo. Jedná se o kolena, oblouky, tékusy a zase redukce, záslepky a lemové nákružky s přírubou, které jsou nezbytně nutné pro vystrojení potom přírubového spoje. Tak, pojďme už k tomu svařování. To bylo na začátek jenom takové rychlé představení tvarovek a potrubí. A my tedy si rovnou můžeme říct na začátek ty jednotlivé metody. Ale předtím ještě bych si dovolil poznamenat, že vlastně polyetylén je jeden z nejvíce používaných polymerů v inženýrských sítí a to je samozřejmě dáno a definováno jeho vynikajícími vlastnostmi, ať už mechanickými nebo fyzickými a samozřejmě v neposlední řadě je to i způsobem spojování toho polyetylénového potrubí, včetně tvarovek. Pojďme si říct, že ten spoj se provádí svařováním a ten svár je, pokud je správně dodržen technologický postup, tak je stoprocentně pevný, těsný, nerozebíratelný a životnost toho sváru je definovaná stejně jako celého potrubního systému. Dnes u polyetylenového potrubí se životnost definuje v délce trvání 100 let při provozování za optimálních podmínek. Takže určitě je to náskok a vynikající způsob spojování toho polyetylenu, který ho mimo jiné samozřejmě řadí do těch plastů, které jsou nejčastěji používané. K těm metodám svařování. V inženýrských sítích máme dvě nejdůležitější metody a je to svařování polyetylenu pomocí elektrotvarovek. Druhá ta metoda je svařování polyetylenu na tupo, nebo také se používá čelní svařování. Dalším způsobem svařování polyetylénu je metoda polyfúzní. Ta se tedy používá převážně v průmyslových aplikacích, nikoli v inženýrských sítích. No a dalším spojem, byť mechanickým, je přírubový spoj. Ten se používá v případě přechodu na jiné potrubí nebo
nebo v případě vystrojení nějaké armatury. Tak, absolutně těsný spoj v případě svařování polyetylenového potrubí, to jsme si tady už definovali. Vpravo na obrázcích si můžete potom všimnout, jak vypadá vnitřní pohled na spoj provedený pomocí elektrospojky a nebo na tupo. V případě svařování na tupo se vytváří výronek na tom potrubí, který je jak na vnitřní straně, tak i na vnější straně. Svar elektrotvarovkou je možné provádět pomocí automatických svářeček. Zase ty svářečky jsou malé, jsou lehké, jsou univerzální i mobilní. To znamená, že není problém tu svářečku pro toho svářeče vzít a slézt do té montážní jámy a tam provést přímo svár pomocí elektrotvarovky. Co se týká okolí, podmínek okolí, tak svařovat elektrotvarovkami můžeme od teploty minus 10 do plus 45 stupňů. Tak a teď k těm svářečkám. Oni jsou univerzální pro všechny průměry a to, co vidíte třeba od nás, od výrobce Vavin nebo potom v tom krátkém videu, tak ty jsou určené pro všechny dimenze. Ale dnes už na trhu jsou i svářečky, kde elektrosvářečky, kde jsou definované jasné průměry. To znamená, že je limitovaná například od dimenze D32 do dimenze D315. Na spodním obrázku, teď jsem trošku ztratil myšlenku, na spodním obrázku vidíte řez potrubím, kde byl proveden svár elektrotvarovkou. Takže tam vidíme ten odporový drát, který je vlastně uvnitř té elektrotvarovky. A principem svařování elektrotvarovkou je vlastně zahřívání toho odporového drátu tak, aby docházelo k nahřátí jak to těla elektrotvarovky, tak i těla potrubí. A následně potom dochází k tomu propojení a sváru. Tak, na tom řezu vidíme, když se podíváme od toho drátu doprava a doleva, tak jsou takzvané chladicí zóny, odkud to teplo uniká ven a zahřívací nebo nahřívací zóna je pouze v tom prostoru, kde jsou umístěné ty drátky. To je velice důležité potom při sesazení toho potrubí do těch jednotlivých tvarovek, aby skutečně byly ty trubky sesazené v případě elektrospojky přímo do prostředka, aby bylo naplněno jak to nahřívací pole, tak obě dvě ty chladicí zóny a nedošlo potom k destrukci stěny síly toho potrubí nebo tvarovky. Takže u tvarovek George Fisher Vavin do dimenze D160 jsou uvnitř takzvané dorážecí indikátory nebo zarážky, aby ten svářeč věděl, že skutečně to potrubí je doražené nebo sesazené přímo do té poloviny. Od dimenze D160 to není. Potom se je důležité nebo se doporučuje, aby při svařování se měřila délka zásunu toho potrubí a označovala po svém obvodu. Tak, to je k potrubí ke svařování pomocí elektrotvarovkou a ke svářečce. Ta svářečka je malá, lehká, mobilní, univerzální ve srovnání nebo v porovnání se svářečkou na tupo. Zatímco ty teploty u svařování pomocí elektrotvarovek šly do minusových teplot, tak při svařování na tupo je možné svařovat pouze do teploty plus 5 stupňů. Pokud chceme svařovat při takto nízkých teplotách, ať už je to pomocí elektrotvarovek nebo na tupo, tak je potřeba si uvědomit, že obě ty trubky, včetně tvarovek, je potřeba mít natemperované na stejné teploty.
ve chvíli, kdy nám u svařování na tu poklesne teplota pod 5 stupňů tak, a chceme svařovat, tak je zapotřebí udělat nějaké stany v místě, kde se potrubí svařuje a nějakým způsobem vyhřívat, temperovat tu teplotu v tom stanu tak, aby skutečně neklesla pod těch požadovaných plus 5 stupňů. Co se týká svařování potom samotného, tak tady už se jedná o svářečky, které jsou větší, jsou těžké a jsou rozděleny podle určitých průměrů. Pro svařování na tupo neexistuje jedna jediná svářečka, kterou bychom mohli svařovat všechny průměry. Dole zase vidíte řez potrubí v případě svařování na tupo, takže tady se jedná o ten návarek jak z vnější strany, tak z vnitřní strany. A musí být souměrný, to je taková první vizuální kontrola toho, že ten svár byl proveden správně. Tak, pojďme se podívat na dalších slajdech, tady jenom pro porovnání, abyste si udělali přehled. Samozřejmě tady na tom obrázku vidíte obrovskou svářečku, která je do nějakých 1000 nebo 1200 mm dimenze, ale jedná se už o opravdu velké, těžké zařízení, kdy manipulace s hoblíkem nebo se zrcadlem, s nahřívacím tělesem, pak už musí být hydraulickým způsobem řešená nebo strojově, ať už nějakým jeřábkem nebo jeřábem. Takže tady pár ještě i fotografií z různých akcí, které se prováděly celosvětově, nikoliv pouze u nás v České republice. No, vidíte, že někde je potřeba připravit stan a teplotu zvyšovat, někde zase na druhou stranu je potřeba tu teplotu snížit. Standardním způsobem při používání sváru na tupo je situace, kdy ta svářečka vzhledem k tomu, že je opravdu velká a těžká, tak je umístěna na jednom místě a manipuluje se vždy s tím potrubním svařencem, s tím potrubním hadem, zatímco svařování pomocí elektrotvarovek s univerzální jednou malou svářečkou si může ten svářeč dovolit jednoduchým způsobem odejít na jiné místo a provést ten svár kdekoliv je zapotřebí. Tak, tady se dostáváme už k otázce, jaké a porovnání, jakou metodu použít, která metoda je lepší. To je těžko definovatelné, protože jak jsem na začátku říkal, ten svár je 100% těsný ve chvíli, kdy se spojuje svařováním. A je de facto úplně jedno, jestli je to technologie na tupo nebo pomocí elektrotvarovek. Vždycky je potřeba tady zohlednit hledisko toho, jakým způsobem to potrubí bude uložené, jestli se jedná o otevřený výkop, pokládku do otevřeného výkopu, nebo se jedná o bezvýkopovou technologii. Ale jak jsem již říkal, ve chvíli, kdy je skutečně dodržen správný technologický postup, tak ten svár je absolutně těsný a je úplně jedno, jestli se použije jedna nebo druhá metoda. Časové hledisko. Ano, časové hledisko hraje do jisté míry roli v rozhodování, protože pokud si vezmeme, tak svařování pomocí elektrotvarovek je rychlejší než pomocí svařování na tupo. Na druhou stranu, když chcete svařovat pomocí elektrotvarovek, je potřeba si uvědomit, že k tomu je nutné tu elektrotvarovku zakoupit. Takže tady jsou potom i další finanční náklady, nicméně z hlediska času je to rychlejší svařování elektrotvarovkami. Z hlediska pořízení svářečky zase je levnější, když si koupíte univerzální svářečku na všechny průměry, než když byste měli dvě nebo tři svářečky na tupo, protože ty jsou hodně finančně nákladné. Okolní teplota hraje do jisté míry taky zásadní rozhodovací faktor v tom, jakou použít tu metodu svařování.
Individuální posouzení projektu. Tady u tohoto bodu se zastavím, protože tady jsem měl samozřejmě na mysli to, co jsem už nakousl úplně na začátku. Pakliže se jedná o nějakou bezvýkopovou technologii, kdy potrubí zatahujeme do nějakého původního, stávajícího, tak samozřejmě se volí metoda svařování na tupo, tak, aby prostě ten výronek nám tam představoval ten nejmenší možný odpor v porovnání s použitím třeba elektrospojek při tom daném zatažení. Takže to je určitě zapotřebí, nicméně může bez jakýchkoliv problémů dojít i ke kombinaci obou metod při svařování nebo při tom daném projektu, protože pokud zatahujeme, tak svařujeme na tupo, ale ty konkrétní propoje jednotlivých úseků se potom v těch montážních jamách nejčastěji řeší právě pomocí elektrotvarovek. Kombinace elektrotvarovek a tvarovek na tupo, ano, lze to samozřejmě kombinovat elektrotvarovky a tvarovky na tupo, tak jak jsme si říkali při představování sortimentu. My vyrábíme ty tvarovky na tupo s těmi prodlouženými hrdly, to znamená, že všechny jdou kombinovat s elektrotvarovkama. Co je důležité a ještě je potřeba říct, tak tlakové systémy se dělí nebo používají v rozměrových řadách SDR 11 a SDR 17. Při svařování metodou na tupo je potřeba dodržovat tyto rozměrové řady SDR 11 a SDR 17. To znamená svařovat pouze to potrubí, které má stejnou sílu stěny, aby nedošlo k destrukci při tom svařování. Nemůžeme svařovat na tupo, nemůžeme svařovat SDR 11 potrubí s SDR 17 nebo tvarovky. Takže tam je to jasně dané, definované, pouze dvě stejné rozměrové řady, zatímco u svařování pomocí elektrotvarovek lze možné kombinovat tyto dvě rozměrové řady a svařit přes elektrospojku potrubí SDR 11 a SDR 17. No a potom samozřejmě je tady správný postup, tím je na mysli ten technologický postup, který je potom definován a je daná 100% kvalita toho sváru. Takže tohle to jsou takové faktory při tom rozhodování, jakou tu technologii, jakou metodu použít. Nicméně někdo má raději použití elektrotvarovek, někdo preferuje zase svařování na tupo. Obě dvě ty metody jsou 100%. Tak, tady se už dostáváme k přípravě a provedení svaru. Já tady mám pár fotografií a pár základních kroků, kterými bych vás velice rád provedl. Na konci potom mé prezentace mám připravené dvě takové instruktážní videa. Jedno je zaměřené na svařování elektrotvarovkami a druhé na tupo, které vám pustím. Takže pojďme tady se vrátit k tomuto slajdu. Příprava a provedení svaru. Samozřejmě tady máme elektrosvařecí jednotku, která je automatická, je to MSA 2.1, je určená pro všechny průměry, to znamená od dimenze D20 až do dimenze 1200 mm. Takže musíme mít samozřejmě připravenou svářečku. Pak nastává taková ta fyzická příprava toho sváru, která vlastně je nejdůležitější, protože i když ta svářečka je automatická, tak ona provede jenom to nahřátí, provedení toho svaru a dále vystaví čas nezbytně nutný pro chladnutí. Ale tohle to je nejdůležitější z celého postupu svařování. Dodržet ten technologický postup, to znamená při svařování pomocí elektrotvarovek. Trubku řízneme kolmo k ose potrubí, a ten řez musí být hladký, tak, aby skutečně došlo k tomu sesazení toho potrubí do té elektrospojky přímo v prostředku, ve středu těla té elektrotvarovky. Napravo nahoře vidíte ruční řezák, kolečko, které se dá použít k tomu, aby skutečně ten řez byl hladký. Dále potom druhým tím krokem zásadním je odstranění zoxidované vrstvy. Vpravo zase vidíte kruhovou škrabku,
která se nasadí po obvodě toho potrubí a v délce té elektrospojky, té poloviny elektrospojky plus 1 cm se odstraní z potrubí zoxidovaná vrstva v síle 0,02 mm, tak, aby došlo lépe k prolnutí těch obou materiálů ve chvíli, kdy nastává fáze svařování. Dalším krokem, kdy máme odstraněnou zoxidovanou vrstvu, potrubí je říznuté, kolmo k ose, tak je odmaštění svařovaných ploch. Je potřeba odmastit to potrubí jak z čela, tak i po celém obvodu a dále už potom ho nějakým způsobem neumastit nebo nezamastit. K odstranění nebo k odmaštění svařovaných ploch je důležité použít uvedené prostředky. V našem případě doporučujeme použít Tangit, čistič určený na polypropylen, polyetylen, PVDF i polybuten, anebo potom izopropyl alkohol. Určitě doporučujeme použití takových čističů, které neobsahují vodu. A to je velice důležité, protože polyetylen samozřejmě dokáže tu vodu absorbovat do sebe a ve chvíli, kdy dojde k fázi svařování a teplota se vyšplhá nad určitou hranici, tak ta voda, která byla absorbovaná do toho polyetylenu, chce nějakým způsobem ven a pak dochází k nějakým vakuolám ve stěně nebo v tom sváru a nemusí ten svár být pevný. Takže určitě toto je další důležitý krok a dostáváme se tady už na spodním obrázku k sesazení elektrotvarovky s potrubím a fixace. Tak, vy můžete tady na tom potrubí si všimnout, že tam mám dvě bílou fixou provedené značky, tak tam samozřejmě to mám odměřenou polovinu té elektrospojky a tři značky po obvodu potrubí udělané proto, abych věděl, že to potrubí je skutečně sesazené v prostředku té elektrospojky, i když tady mám teda ty dorazy. Nicméně u větších dimenzí tak být nemusí. Zároveň, když to zkontrolujete potom po tom obvodu, že všechny ty tři body na tom potrubí máte krásně doražené s tou elektrospojkou, tak víte, že je dodržená souosost toho potrubí s tou elektrospojkou, protože ve chvíli, kdyby tam vznikl nějaký tlak, tak by to nemuselo být úplně ideální a došlo by k poškození těla toho té elektrotvarovky, v tomto případě elektrospojky a svár by byl špatně definovaný, provedený. Tady už se dostáváme ve chvíli, kdy potrubí máme zafixované, máme sesazené v elektrospojce, takže připojení konektoru a pomocí skeneru a čárového kódu, který je na té samolepce na každé elektrotvarovce, dochází k načtení těch svařovacích parametrů a do svářečky a odstartování procesu svařování a procesu chladnutí. Tam potom už ve chvíli, kdy my tady se dostáváme tady k těmto krokům, tak tady vlastně už se jedná o plně automatizovaný proces toho svařování. Tady k problémům často nedochází, protože to načtení je bezproblémové a proběhnutí sváru i chladnutí, dodržení času chladnutí je vyžadován za podpory fixačního nářadí. Tak, tady ještě shrnutí, příprava provedení svaru. To znamená, na první fotce vlevo tam vidíme vlastně to odměření poloviny délky tvarovky plus 1 cm, to uvidíte potom v tom krátkém videu. No a samozřejmě při tom svařování se potom popisuje na tu tvarovku
datum, kdy je to provedeno, označení svářeče, který svár provedl. Může se tam zadat i název akce, píše se tam starting time, to je s označením ST, to znamená, kdy se začalo svařovat, cooling time, to je doba chladnutí, takže vy tam potom napíšete na tu tvarovku čas, kdy vyprší doba chladnutí. A samozřejmě tady v mém případě je N3 uvedené, tak to je označení nebo číslování sváru. To vše je potřeba uvést a samozřejmě označení svářeče, i tyhle ty časy jsou potom definované a uložené přímo v té svářečce a dají se vytisknout na jednotlivé protokoly ke každému sváru zvlášť. Tak, příprava provedení sváru, tady už to máme zkompletované, no a ve chvíli, kdy vlastně ten proces toho svařování je ukončen, tady vidíme, že, nebo tady byla použita dimenze D110, co znamená, že čas svařování je 204 nebo 205 vteřin, což jsou nějaké 3,5 minuty a po 3,5 minutách se svářečka jednoduše odpojí a začíná doba chladnutí, ale svářeč už vlastně u toho být nemusí, svářečka k tomu taky není potřebná, protože veškeré údaje máme zaznačené na té tvarovce a my můžeme odejít vlastně k provádění druhého sváru. Tady si ještě ukážeme zase pár ukázek svaru přímo ze stavby. Vpravo na té větší fotografii tady se jednalo o relining a tohle to je spojení potrubí pomocí elektrospojky a zároveň vystavení fixačního bodu na konci toho úseku. Tady zase ukázky sváru, jednalo se o bezvýkopovou technologii burst lining. Vlevo na fotografii vidíte propojení potrubí, vpravo potom různé odbočky a vpravo dole je tady pomocí speciálního zařízení toploudu vystavení sedlové odbočky pomocí sedlové elektrotvarovky. Tam to zařízení je nezbytně nutné použít k tomu, aby skutečně byl dodržen ten přítlak té tvarovky na stěnu toho potrubí v době svařování i v době chladnutí. Tak, tady zase ukázka svaru, vidíte elektrotvarovka s logem GF, tady se jednalo o technologii Compact Pipe a propojení obou úseků v montážní jámě, dimenze D 355 mm. Já vám teď pustím video, nejdříve video na spojování pomocí elektrotvarovek a poté video na svařování na tupo. Společnost Vavin Ekoplastik nabízí systém elektrotvarovek pro svařování a kompletaci PE potrubí pro rozvody vody, plynu a kanalizace. Elektrotvarovky skrytou topnou spirálou vytváří spoje s absolutní těsností. Pro svařování máme k dispozici plně automatickou elektrosvařovací jednotku MSA21. Mobilní svářečka určená pro svařování PE elektrotvarovek dimenzí D20 až D12 mm s možností paměti a exportu svařovacích protokolů. Kapacita paměti je 500 protokolů. Uřežeme trubku kolečkovým řezákem, kolmo k její ose. Řez musí být hladký. Pomocí rotační škrabky po celém obvodu trubek stejnoměrně odstraníme zoxidovanou vrstvu minimálně v délce dané elektrotvarovky plus 1 cm na každou stranu. Dodržujeme předepsanou minimální tloušťku seškrábané vrstvy. Odmastíme svařovací plochy obou trubek prostřednictvím odmašťovacího ubrousku nebo vhodného čistícího prostředku. Originálně zabalená elektrotvarovka je již přímo z výroby připravena pro svařování.
Elektrotvarovku přeměříme a označíme třemi body hloubku nasazení, která odpovídá polovině délky elektrotvarovky. Z obalu vyjmeme elektrotvarovku, nedotýkáme se svařovací zóny. Elektrotvarovku nasuneme na trubku až po značku hloubky nasazení. Obdobně pokračujeme i s druhou trubkou. Potrubí musí být po celou dobu svařování i v době chladnutí upevněno fixačním zařízením, aby nedošlo k pootočení nebo posunutí trubky nebo elektrotvarovky. Připojíme svařovací kabely k elektrotvarovce a skenerem načteme svařovací parametry do svářečky. Tyto informace se zobrazí pro kontrolu na displeji svářečky. Stiskem tlačítka Start zahájíme proces svařování, který je zcela automatický. Elektrotvarovka se popíše potřebnými informacemi o svaru. Průběh svařování sledujeme. Vysunuté indikátory signalizují, že během svařování dochází k vyvinutí potřebné energie. Po ukončení svařování odpojíme kabely. Manipulace je možná až po uplynutí doby určené pro chladnutí svaru. Teprve potom můžeme potrubí vyjmout z fixačního zařízení. Svařením pomocí elektrotvarovky jsme vytvořili spoj s absolutní těsností. Společnost Vavin Ecoplastic nabízí sortiment tvarovek Natupo pro spojování polyetylenového potrubí metodou svařování Natupo, neboli čelním svařování pro rozvody vody, plynu i kanalizace. Pro docílení kvalitního svaru je nutné dodržet určitá pravidla této technologie svařování. Pro spojování polyetylenového potrubí a tvarovek metodou Natupo je zapotřebí speciální svařovací zařízení, které je vybaveno upínacím rámem pro trubky i tvarovky s hydraulickou jednotkou pro ovládání, orovnávacím hoblíkem a nahřívacím zrcadlem. Nejprve si připravíme svařovací přípravek. Do upínacího rámu pro trubky vložíme čelisti podle průměru svařované trubky. Svářečku s ohřívacím zrcadlem zapneme a vyčkáme, dokud se nenahřeje na požadovanou teplotu. Nyní upneme trubky do upínacích čelistí a zkontrolujeme jejich souosost. V případě potřeby vyrovnání se vypodloží konce potrubí. Připravíme si svařovací tabulky pro polyetylen k danému typu přípravku. V tabulce si najdeme hodnoty pro svařování konkrétního průměru trubky. Dále postupujeme dle grafu a hodnot v tabulce. Čelní plochy nejprve zarovnáme hoblíkem a prověříme, zdali nejsou konce přesazené a jsou kolmé k ose trubky. Následně čelní plochy trubek odmastíme lihovým přípravkem. Nejprve zjistíme hodnotu pasivního odporu. To je tlak potřebný pro uvedení hydraulických saní do pohybu. K tomuto tlaku přičteme tabulkovou hodnotu tlaku. Nyní vložíme mezi trubky ohřívací zrcadlo, na které přitlačíme oba konce trubek nastaveným tlakem. Jedná se o orovnávací nebo svařovací tlak. Vlivem tlaku a teploty se obě čelní části trubek natavují. Po celém obvodu se musí vytvořit návarek o velikosti stanovené v tabulce. Tím dojde k orovnání svařovaných ploch. Po vytvoření předepsaného návarku snížíme tlak na minimum, tak aby oba konce trubek zůstaly v kontaktu se zrcadlem. Od tohoto okamžiku měříme dobu potřebnou pro prohřátí vrstvy ke svaření. Po prohřátí odjedeme trubkami od sebe a vyjmeme ohřívací zrcadlo. V co nejkratším čase obě trubky čelně spojíme a pozvolna zvyšujeme tlak až na požadovanou hodnotu. Tím dojde k propojení natavených vrstev a svaření. Chladnutí svařených trubek probíhá pod tlakem. Trubky jsou po celou dobu upnuté ve svařovacím přípravku a udržujeme předepsaný tlak pro chladnutí. Po ukončení doby chladnutí je svar hotový. Vypustíme tlak z hydrauliky
a vyjmeme trubky z přípravku. Zkontrolujeme kvalitu svaru zvenku i zevnitř. Správným postupem jsme docílili spojení polyetylenového potrubí firmy Vavin Ecoplastic. Videa nám skončila. Já ještě bych na úplný závěr, než se s vámi rozloučím, samozřejmě řekl ty důležité informace týkající se toho svařování pomocí elektrotvarovek. Ty kroky jsou v přípravě nezbytně nutné, protože potom ve chvíli, kdy se provede vizuální kontrola, zda ten svar byl správně proveden, tak jak jste ve videu viděli, každá elektrotvarovka má limitní indikátory, které vyjedou vlastně nahoru, čímž je definováno, že došlo k tomu tlaku a k propojení toho materiálu. Tím tlakem a propojení materiálu je myšleno vlastně to, že ve chvíli, kdy se to zahřívá, tak ta tvarovka i polyetylen částečně se dostává v taveninu a ty oba dva materiály, čímž zvětšují svůj objem, tak na sebe tlačí a tam dochází právě k tomu tlaku a k tomu propojení. To je nezbytně nutné. A proto, aby ten svár byl absolutně pevný, tak samozřejmě ve fázi přípravy toho spoje, toho svaru, je nezbytně nutné, aby tam byla odstraněna zoxidovaná vrstva, aby prostě to potrubí bylo velice dobře odmaštěné tím přípravkem, protože kolikrát se může stát i ta věc, že díky tomu tlaku ty dva materiály na sebe dosednou, ale ve chvíli, pokud nejsou odmaštěné, tak se nemusí propojit a potom při tlakové zkoušce může dojít k utržení toho sváru a k havárii. Tak, podívám se tady do chatu, jaké máme tady dotazy. Lze svařovat na tupo pod 5 stupňů ve vyhřívaných stanech? Za jak dlouho lze se svarem manipulovat? Ano, lze svařovat ve vyhřívaných stanech pod teplotou 5 stupňů, nicméně je potřeba, aby i to potrubí nebo ty tvarovky byly natemperované na stejnou teplotu a to vyšší jak těch 5 stupňů nebo 5 stupňů minimálně. Druhý dotaz, za jak dlouho lze se svarem manipulovat, tak tam samozřejmě na to jsou speciální svařovací tabulky, které pro jednotlivé materiály a pro jednotlivé dimenze tento čas definují. Některé svářečky dokonce už to avizují i po provedení toho sváru. Zda lze svařit PS100 s P80. Na standardně jediným nebo důležitým faktorem, jak spojovat nebo jak svařovat dva různé materiály, je index bodu taveniny, toku taveniny, pardon. Takže pokud to potrubí PS100 a P80 má stejný index toku taveniny, tak lze svařovat. Nicméně na tupo bych určitě tady tuhletu variantu nedoporučoval. Pokud ano, tak pomocí elektrospojky, ale s velkým otazníkem. Tak, máme tady další dotaz. Někteří provozovatelé požadují odstranění vnitřního návárku v potrubí. Nedojde tím k oslabení spoje na tupo? Ne, nedojde. Pokud to někdo požaduje, tak samozřejmě je to možné. Realizuje se to pomocí speciálního zařízení, které, to je vlastně takový ruční řezák, teleskopický, který se zasune do toho potrubí v té délce 12 metrů a vyřízne ten vnitřní návarek.